Magar, abys nedostal stromem, jo? Počkej, jo. Travička zelená, to je moje potěšení. Travička zelená, to je moje péřina, ty ti vole. Ti dám travičku zelenou. Ty jsi tež... chtěl posekat, no tak to se mi nelíbí, přátelé. Jo, vrtulí. Vrtulí, no přátelé, kamarádi, vítáme vás u GTAčka. Opět u GTA Online, u speciálu, jak jinak. Samozřejmě, co jiného bychom z tohohle asi nahrávali, krom Slashera, že jo? A Luko má teďko jediný podstatný cíl, a to chytit mě. Bude tady honěná, honěná. Já jsem ti, počkej, já tady položím ten telefon, já jsem ti rozuměl, jak jsi to vítal. Lítáme vás, no tady, ale lítáme to je dobrý, ty jo. To je dobrý pozdrav, lítáme vás. Oh, dobrý. Jmenuji jsem heliport. No jo. Hele, Luko, já jsem čekal, jako, že to budeš mít hrozně jednoduchý, ale... No, mě... já jsem si to myslel taky, říkám, helikoptéře, to tě doletíme prd. Nějak to nedáváš, no, co? No, docela fičíš, jako. Helikoptéra nějaká pomalá. Na, já na tebe ukazuju teda prostředníček teďko, možná, že budu litovat. Joj. Ono, ty vole, než se to otočí. Bacha na vrtuli, jo? Je dobrý. Ty scháně mota. OK, hele, tak asi je čas, no. Je čas, Luko. Můžeš zapojit i zbraně. Wow, ježišmarja, tak yes, au, jau, jau, dobrý, nejede mi to blbě, mi to jede, nakřivo mi to jede, kurňa, ne, nemám kolo, co to je, sakra, co se děje? Já ti tam vystřím cestu, kudy máš jet, jo? Buďte hodný, dodržuj to. Dodržuju, stejně se ti to nedaří, jo. Nemám... Mám prasklou gumu, mám rozstřílený auto a ty mě stejně co nemůžeš chytit. Je. Jsi z hangáru? Ne. Nejsem blablablablablablabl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 
Jejejej, kam to vede, nechytíš, nechytíš, vedle, vedle. A dost už. Luko, už pomyslíš víc jak minutu a nic, tyjo. Prach blbej, drolí se tu beton, tyjo. Jej, ne. Luka, já se čekal, že budeš lepší teda. Mlč. Zajímavý. Je. Hele, já si vyřídím tady telefonát, jo, přitom v pohodě. Luka, dávaj pozor na tu helikopteru, víš, jak byla drá? Nevím, jak dostal. Já jich dostal, ty jsi si ukrát, Lukáš. No, nazývejme, říkám dostal. Nazývejme věci pravými jmény, jo? Prej dostal. Mí tady darovali, no. Jo, darovali, no jo. Pane Roťák, vem to starý helikoptéru. Určitě, na určitě. Naučet podniku, naučet letiště. Naučet letiště. Když jste dělal v té NASA, tak si ji vente. Tak, víc jsme jedna rodina, ne? Pro vás to bude jenom taková jako malinkatá přicmrndávka. Bohužel chtěli jsme Airbus, ale máme jenom helikoptéru. No jo, jo, ježišmarja. Ty vole. Ano? No, mně se tady prostě objevilo letadlo. Ale jakože objevilo přesně tam, kam jsem jel, a já jsem jej najel, ale ono blikalo a najednou bouchlo. No, ale schrýme to, jo, skoro jsem si zničil auto, takže jestli teď už mě nezvládneš dostat, tak já už fakt ale nevím. Ale mě už to trochu čoudí, takže... Jo, takhle, takže já možná vyhraju, jo. Možná, to by byl fakt jako bizár, teda. Dobrý. Až si potom vyměníme role, tak ty budeš muset mít nějaký podobně výkonný auto jako já. Wow. Takový na... Jen si mě pojď vzít. Pojď. Wow. Ježišmarja. Ale rank up soldier. Já jsem doufal, že tě sejmu tím výbuchem totiž, víš.
No, tak skoro, ale... Tak jo? Hele, jako... Přiznejme si to, byl jsi fakt tragický. Tak si to pojď zkusit. No, teď já chci, ale ty... Když si musíš jít nějaký auto, jo, teda? Musím nějaký auto. Vem si nějaký auto. To nějaký vyrovnalý. No, nějaký dobrý auto. Vzadu tam za těma hangárama. Jej. Je parkoviště? Lukáši, vzadu tam... Jsem mrtvej. Já tě tady vyzvednu. Počkej. No tak. Já tě vyzvednu. Ale nesmíš se mimo auto, jo? Je, co to za auto? Taký kombík. To se nedá. Díky. Jeď. Ale počkej, tohle celá byli, ne? Jo, to je dobrý. Počkej, já tě ho chytnu. Ježišmarja. Je to sak. Počkej. Auto blbý. Dobrý, už ho skoro mám. Já tě ho nechci poškodit totiž vůbec, víš? A už se tady má, dobrý, to je stejný. Si děláš stranu, já jsem takový, jsem tady obětoval tolik mýho času? Tak jo, tak můžem. Jak můžem? Já mám káru dobrou. No tak jo, no dobře, dobře. Wow. U něj, no, vole. Kde jsem tady vyloup? Počkej, nezníč mě, já to potřebuji uvidět ještě celý. Tak jeď ty, matlové. Teče volej. Volej? Ten je, to je zdravá. Akorát já tady nemám tu střídecí helikoptéru, Lukáši. Ona se objeví. No, určitě. Na jejím místě je jiná helikoptéra. Tak, držkej času. Tak jo, tak já se jdu kouknu, jestli není někde v hangárasu. Hangárasu. Dočkej času, najdi v hangárasu. A zatím se koukni, jestli není v hangárasu. Já se jdu podívat taky do nějakého hangáru. Starý letecký přísloví. Tak. Kdybych se tam nekoukal dozadu třeba, tak by se tam objevili. Tady nic není. No, bývaly tady letadla akorát. Bývaly časy, kdy tady byly letadla. A ani ty letadla, jo, jsou tady letadla. Dneska jenom obchody. Obchody. Nazdar! Hele, malý Erko, nechceš malý Erko? Nechci malý Erko. Já chci tu střílející helikoptérko. Oh, to je dobrý letadlo. Já se tam jedu podívat znova, jo, jestli to tam třeba nahoru nebude. Třeba budu mít štíštíčko. Štítko. No, tak je tam, co? No, je tam úplně jiná. Je tam jenom jedna, druhá, dobře. Ale ani jedna není ta, kterou chci, ale zase prohodili se. Ono stačí odjet jenom dál. Odjet od nich pryč, ať se můžu respawnnout. Tahle střílí taky, ne? Ne, ta má světlomet akorát. Odjet od nich pryč. Světlomet. Lepší než plamenomet, Lukáš. Odvěd. Ty vogo, ale helikoptera s plamenometem? To by bylo zajímavý, co? To by bylo hustý. Střílet třeba před sebe plamenometem. Podej si patent. Dobrý den, jsem tady právě na patentním, já bych si potřeboval podat. Na patent. Tak lepší než potentní, ne? Já bych si potřeboval podat, jako, já žádný nákres pro vás nemám, ale je prostě helikoptera s plamenometem, je to jednoduchý, to si určitě paninko dokážete představit dobře, ne? No. Co to je plamenomet? Co to je plamenomet? Co to je helikoptéra? Je. Yeah. Lukáši, ty jsi něco rozbil? Jo, ty jsi zemřel. Co jsi udělal, ty trotle? Jak se to stalo? Co jsi udělal? Já jsem tam střihl do nějaký nádrže. A ptáš se, jak se to stalo, ale, jo? Ale ona byla docela daleko, ta nádrž. Ty nejseš nejostřejší tuška v penále, co ty vole? Hele, mami. Mám tu helikoptéru, jestli chceš, tak je tady zaparkovaný. Je to moje, tvoje rychlé auto, který jsem honil tady přes půl města. Já už si beru jiný. No a pán zase potřebuje nějaký speciálek. Hele, ale Lukáši, možná. Tadyhle na park kousek na letišti, já tam teďko jsem, tak je krásný, rychlý, oranžový auto. Netřeba, ty bo, tady je fízlu, najedu po oranžový. Bacha, jedu, bacha letím spíš. Oranžový auto. Jej. Moc se ti to nepovedlo. Nechceš to oranžový? To je taky dobrý. No, jak chceš? Je, to nějaká srajda. Co je srajda? Ty jsi srajda, prosím tě. Tak jo, jaká jsem. Ať mě vidíš, když budu šedivá myš, tak mě ne... Lukáši, ty jsi celý život šedivá myš. Šedivá myš s kečupem na hlavě. Jo, pozor, Benga si dojedla, až jsem pro mě. No, vidíš. Já mezi moši. Tak jo. Tak pojď do mě.
No, oranžový je, ale... Podobně. A, ale jo, docela to jede. No vidíš, tak si nestěžuj. A můžu, no, ještě nemůžu střílet, jo, teda? Ne, ještě ne, až ti to nepůjde nějakou dobu, tak. No, třeba mi to půjde hnedka začátku, Lukáše. Jistě. Je to zvláštní to ovládání tady takový, já na to, nejsem na to zvyklý, v té čtyřce se to ovládá jako prostě jinak. Líp, no. Líp, nevím, prostě, jestli líp asi. Se to ovládá v té čtyřce, mě se to jako ovládá docela dobře, jenom je to o zvyku, no. Suba, sekačka na dráhu letí. Ano. Je to bym poranovej, abys to měl jednoduchý, a fízové, tak nic, beru roha. Ty kráso, jsem byl kousíček. Ne, je to docela hustý. Ale já jsem ti teda bych řekl jako docela prchal, mně se to moc nedaří. Teda jako, že ty jsi mě prchal, jsem chtěl říct to v autě. Jako myslíš, že jsem měl jako výrazně rychlejší auto? No, nevím, že bude výrazně, ale... Ale já rychlejší. Já jsem tě doletěl fakt jako vždycky, když ses někde otáčel, no. Když jsi mi také prchal rovně, tak jsem neměl šanci. A ty docela máš, nevadí. Já to tam tady takhle pod letadlem. Pozor na člověka, jo? Dobrý. Hej, a jak tam mám jako asi věc, ty trotle? ty jsi tam taky projel předtím. Tu, jo, no protože mi tam bouchlo tak... údržky letadlo. No ne, že bych jako tě tam táhnul, abys to proletěl, ale... Musím tady kličkovat nějak, že jo? Los Hangaros. Pozor na sloupečku. Já jsem kámo. Jak se letěl přímo vedle mě, jak já jsem koukal na tebe. Kámo, jak mi to pěkně letí. A to zastavilo. Ty to moc nevydrželo teda. To moc nevydrželo, no teda. Ty jsi nějaký poškozený jako hodně. Já nevím. Nějak se to prostě stalo. OK, hele, tak v pohodě, dobře, jasný. A najednou to bouchlo. Teďko začnu střílet, jo, teda. Dobře. Najednou to bouchlo. Prostě z ničeho nic. Z ničeho nic, všeho nic. Najednou to bouchlo. Co si dáme potom? Nějakou klasickou babičku, nebo honičku, nebo něco takového? O, babičku, klasickou. Teďka jsem tu nádrž prostřílel asi pětkrát. Ty vole, co to tady je za takových poldů, jo, tady. No, už to bouchlo. Všechny to zemi zabil. Takových poldů, všechny zemi zabil. Čtyři vedle sebe. Jak měl radost, všechny zemi zabil. No akorát tady není ta střílející helikoptéra teda, no. Klasika. Tady někdo volá, letí, jo, to je policajt, jasně, chápu. Jiný hráč to nebude. No jiný hráč to nebude. Dneska jdem solo. Tank, vole, co tady děláš? Solo pisky. Cože? Je co? To je název vesnice, já jsem teďka přes ní jel, fakt. Jo? A nejsou to solo pisky, ale solo písky. Solo pís. Solo písky? Solo písky. I got my eyes. Solo písky. Jo, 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 jo. Jako písek, ale zkrátky. Co pak? Nic, nic, dobrý, všechno v pořádku. Všechno v pořádku? Už tady budeš, co tady bylo? A to není to střílecí. A nestřílí ničím? No nestřílí ničím, no. Mě propálila... Světlometem. Laserem. Tuhle, je nějaká rychlá teda. Je rychlejší, no, taková. Taková svižnější mrška. A taky dost kouří. To tam potácí. Potápník. Já jí prásknu před mámou, že kouří. Jený to práskni. Před helikoptéří mámou. Vole. Do prkyka. Já to jenom viděl vzhledu ten... Vejbuch. Čmout, jak to tam blaflo. Wow, ty krása. Já mám, kámo, přijeď někde k nějakému vchodu do toho letiště, protože já mám nejvíc prďácké auto, co může být. Tady jezdí nějaký týpek mikrobusu. Nějaký letištní svoz asi. Eskalera? Eskalera, co? Má na sobě napsaný Eskalera? Já nevím, je to možný. Jako již do žlutý to bylo. Bílo žlutý.
Asi, já už jsem o to vodil. No tak to jsem já přesně právě. A nebyl, jo, jasně, takže máš to stejný, ale nebyl jsi to ty. Tak pojeď. Už jedu. Ale fízl, jau! Jo, samopál na mě, jo, ty zmetku. No jo, nazdar. Je tam ta správná helikoptéra, je tam ta správná helikoptéra, super. Tak se klidně někam rozjeď, Luko, jo? Já se někam rozjeď tu. Jsem to zaparkoval. Výbordelně. Mňam, mňam, mňam. Policajti tady po mně pálej. Pejlej. Pejlej jako paprika. Au! Co je, to jsem nebyl ještě. Au, ajs. Dávej pozor. Můžu? Jej. Můžu? Jo, já jsem se koukal sebe, narazil se do týc... Co navádí na těch runway. Ty kraso. A, dostal jsi. Jej. Jedete blbě bez gumy. Jo, tak, to se, tak takhle jsem ti unikal asi 2 minuty, Lukáši. Tak jo. Takže šance tam pořád je. Čeká, já ti sejmu ty poldy. Au. Au. Je, tak ty to nějak hodně klouže. Pohoda. Pohoda. Opatrně na to. Ček badrá. Jej. Dostal jsi to? Nevím, možná. Možná. Mně to přišlo tak, že tě to jako lízlo lehce jenom. No. Je to přijde, když je líznou náboje. Lehce. Je tam nevíjezd, tak tam nejedu. Jo? Je bezvadný, že ty tam nejedeš. Co, je, co mám dělat já? Výjezd a zájezd. Přejezd. Vypadá nějaká ošumtělá, tam je helikoptéra. To se ti zdá. Je. Jsem se vyhnul tomu. Fakt se vyhnul, jo? To jo. Na těstovku, ale je. Tomu se ale nevyhnul. Ne, hecky jsem tak jako lehkou sprchu. Ty kraso, to si ty vole. To taky to vedle mě, hopluje. Nejsi mi rolling. To je takový ten... Nejde. To byl takový ta scéna z Rychle a zběsile, jak tam Brian a Vin Diesel na sebe čumějí, víš co, a nekoukají na cestu. Jo. Oh. Frajeři. Ojoj. Luka, pozor, já možná bouchnu. Ne, ty tak kde ses... Jej, já bouchnu. Tak ne, tak dřív umřu, prej. Dostal jsi mě? Jo, jo, dostal. Dostal. Ale bylo to teda náročný. No to jo, nevěděl jsem tomu. Říkal jsem si tak 2 minuty, už jsou určitě pryč. Nazdar, potřeba bych vyzvednout. Jdu na to. Vole! Můžeš. Ještě tam byl ten most. Mám být k tobě, jo? Tak jo. Jo, jistě. Tak nasedám. Já se tady tak jako sednu jenom. Než mě vysypeš. Nějak to nechce vzletnout. Zlétej! Léď ty krávo blbá! Aj bolek, je po mrtvý. Proč jsem opustil? Nyní já si beru tu lékárničku. Musíte dotlačit na lékárničku. Jo, a na mě zůstalo tohle, jo, bezvadný. Jak tohle, ještě máš tady to druhý. No, který jsi mi naboural, fakt dík. Prosím. Tak jo, tak baba? Jo, honíš. Ne, já jsem myslel ty mě, když jsi rychlejší. Tak jo. A já jsem na takový klidný večerní projížďce, protože jinak než klidně tohle auto nedokáže jet. Třeba nejsem rychlejší. Prosím? No dobře, tak musel trochu bude, no. Hezky tak jako prská, taková pěkná Američka. Jo, tohle taky prská, no. Ale máš to stejný, kdyby to chtěl. Au. To mi máš. Tak já si vezmu to stejný, když taky. Ach jo. Au. Krásný. Ale vezmu nějaký tady auto, to je jedno, jeď prosím tě, ujížděj. Jedu. Co jsem to vzal, kurňa? Je to rychlý? Ty vole. To se moc ne, podle toho. Ale jo, celkem jo. Máš jí? Netoskl jsi mě. Nocem se tě. Jo, tak no, jo. Nohorice tě odtrčí.
Kámo, já jsem se málem trefil do patra těch garáží, no je prostě toho vchodu. No. Sakra, málem jsem tě líznul. Jo no. A já rád lížu. Ty krása. Dopadneš na mě? Nedopadnu na střechu, vole. No skoro. Mami? Jo. Jo. Pozor pán. Jo, přijel jsem ho. Jsi pak hodnej. Jo. Říká se to o mně. Martin, to je taková hodná svině. Ty. Jedeš ty Roudo, nebo co děláš? Jaká Roudo, kde u tebe je Rouda, ty vole? Machá na to, co děláš, vole, to se ti neotevře. Oni mají zavřeno. Já jsem říkal, ten skok nepojedu, ať nejsem na p***či. Ne, vole! Ahoj, spodně pálí, polic zajdi. Ne, dobře, nic jiného si nezasloužíš. Rolicajti, nic jiného si nezasloužíš, co to děláš, proč skáčeš? Dobrá myška. Ježíš Maria, jsem se tam netrefil. Já to mám taky jako dost děčerý, to utíčko. Stunjump, dobrý. Failed. Já tam taky trošku zmačkaný. Stunjump failed určitě, Lukáši. Jej, nazdar, kde se tady vyjdu? Nazdar, vypadám jako vajíčko teďko. Já jdu do garáží. Nejdeš. Jdu. Nejdeš. Oh. Tyjo, dobře, na kola. Ty jsi nahoře. Jo. Ty svinucho, ty vole. Na kolečka jsem dopadl pěkně. Ty svinucho. A když počkáš, tak skočím dolů zpátky. Skočíš, jo? Nekecáš? Nekecám. Tak skákej. Kaj tak vyhlíže, jo? Jo. Mám v autě nebo normálně tě vyhlížet? Jak chceš. Tak já počkej, tak já si vylezu a dám si pohled z první osoby, jo? Aby tě viděl. Ale poletím. Hele, spíš kračejc, prosím tě. Dobře, tak jedu. Ale rychle, protože po mě střílí policajti. Pomalu, tak. Aha, skoro tě mám. Ježišmaria. Máš jí. Jsem se tě dotknul akorát teda. Tělesnýma tekutinama, možná. Je, mě to nějak nejede. Jo, tam je hydrant, jasně. Tak kdo jí má teda? Ty vogo, takových poldů. No nic, dobře, jsem mrtvej. Lachych ouvej. Ou, nevodírej mě. Nevodírej mě. Lukovodírač. Tady to. Ej, podívej, pálej. Já jsem skoro. Už jsem úplně. Už jsem v pořádku. Na do smrti. Na do smrti. Můžu si vzít tohle auto? Kde nic tu auto? Šmaria. Mám policejní. Co to je, já nemám žádný. Tady nic není. Nevím si policejní. A budeme na tom stejně. Tak jo. A tohle jsem já, jo, jen tak mimochodem. Děkuju. Tak počkej, potřebuji nějaký, ej! Potřebuji, aby nějaký vystoupili. Tyhle, jo, pojď tady k ním, ať dolezou. Ej! Nejde o to bude fízo v tým autě, to se pozná tohle auto. Ty krásu. Ale tamhle už vystoupil, tak toho si beru. Jsem tě ho zastřelil, Lukáš. Děkuju, tak jedu, hodím tě. Jo, aha, dobře. Nebo mám jí, ne, furt. No, to je jedno, třeba, já nevím. Čím si pěnej hovkašky? Ečkem. Mohl bych si to pamatovat, ptáš se každý díl, podle mě. Ono to je v každý hře jinak. Tak jo. Tak jo. Fajn. Pohonění kolem svodidel. Pohonění kolem. Hej, tuní, matlové. Tuhni, stuhni. Stuhni ty, do pytle, pitomci, policejní. Stuhni. Stuhni, mrtvole jedna. Tak jo. Jauajs. To hodně ty, bolelo. Tak to ne. To je jaký? Ten. Tady seš, tady kutónek. Seš. Kutónek. Otrefil jsem tě? Cože, já jsem úplně někde jinde, Lukáši. Já myslím, že honí špatný policejní. Jo. Ne, protože ty jsi totiž byl tady. Ale asi jsem na, jak jsi přijel do té místy. Jak jsi přijel jenom co jinci, tak jsem prostě jel do jiných, no. No, stále se horší věci. Já si tady možná nechám zatím udělat účest tady u kadeřnice, tyjo. No, já už jsem ti v patách skoro o 10 bloků dal. V
patách, kde se, ty krávo, nějaký kreten mi tady vyjel do cesty, ale jako to na to tála, tyjo. Na to tála, tak jo, tak to mám šanci. Šance jako hrom. Lukolom. Šance jako hrom a ne lukolukolom. Šance jako hrom. Koronamor. Koronalom. Kam jsi spadnul? Jsi dole? Hej, jak? Pájem. Tak nazdar saláte, vole. Já saláta. No, to ne. Já jsem se tady, ne. Co dobrý. Jsi? No, ale nic. Já jsem to tam vzal trošku zkratkou. A ona nebyla zkratka? Přes nějaký ten roh, jak byl u toho vjezdu. Aha. A trošku jsem to tam zůstal vyset. Jej. Já to taky nejčeš ty tohle, tak jo. Cože? A tady moc policajtů, tak přemýšlím, který seš ty. Jo, takhle. Jo, tady fízlu. Stoj ty kanálová kryso. A víš, že mě máš na mapě, jo? Jenom tak. Já tě vidím. A víš, že si tu mapu můžeš zvětšit? Jo. Fakt? Víš to? Jo, něčím to určitě jde. Ypsilonem, když tak. Musíš to zmáčknout dvakrát teda, ale pak se ti zvětší, je to docela praktický na honění. To je dobrý. Wow, skokánek, jo? Tak to asi radši neskočím. Kam jedou ty kanály až do České republiky. Jo, pán má motorku! Oh, jo. Jsi tady výlup na motorce. No jo, jsem výlupek. Oh, sakra. Jejda. Woo. Ale dobrý, jedu. Jo, tak pán, po silnici, po kanálu, po silnici. Tuj! Holomku, Holomková. Blbě to jede. No tak to ne, jako. Sypat tebe dojedu. Jej. Čím se nějak převrátil trošku. Ježišmarja, já tě mám dobře na háku, ty. Nevadí. Už jsem na kolech. Jdu tady proti mě nějaký tři černý huby. Jo, jo, jo. Jdu si to se ho vytřítí, prej. Co jenom tady jezdíš po tom rantu? To je náš rantl, vole. Jo, to je náš rantl. Stráž ty rantlu. My tady potom skejtujeme. Kam jsi to sem zajel? Šmarja, co to tady je za tubus? Za tubus. Ty fuj. Ty krávo, tak teď jsem tě dobře ochcel. Hej, ty jsi furt dole, jak se to stalo? No ne, počkej. Počkej, co to bylo za kráv? Motherfuckers. Ach jo. Ty jsi jinam, než jsem myslel asi. Ne, zajel jsem přesně tam, ale pak jsem tam skočil zpátky. Na pohodu, kámo. Hej, ty jsi hrozně daleko. Jak tě mám jako dojet? Jsem tě dobře ochcel, co tam? Woo! Já to tady beru moje vrchem přes město, ale to je hrozně nebezpečné. Tady jsou lidi. Lidi a auta. Jakože moc si to nedáváš, Luko, teda. No jako ty jsi dobře popelil ten. Spopelnil jsem tě. Hej, ty jsi tak daleko, že já už ani dojít na mapě. Jako. Je dobrý, no a teď jsem si stopnul, hezky jsem si dal tady to místo, kam chci jet a takový parádičky. Akorát tady jdu blbě asi očividně. Ne, jedu dobře. Nevím, proč mi to ukazuje takhle divně. No. A teď jsem se vysekal, tak má šanci. Určitě, no. Se mi tam objevil strom, normálně v cestě. Kde jsem vzal, tu jsem vzal. Strom se tady objevil. Ono to Ypsilonem sice funguje, ale pak se to stejně vrátí zpátky po chvíli. Jo, já nevím, já to zase tak nepoužívám. Já jsem to teďka zkusil. Já jenom jsem ti chtěl poradit v tom tvým trapným snažení. A ono se to vždycky přehodí zpátky na tu malou. Aha. Na malou. Kámo, pojď mi dobrůči. Já bych taky teďka potřeboval na malou. To si k ní dojdi, protože... Tak já tady na tebe čekám. U útesu. Yeah. Já. Pohoda. No, holy fuck, to bylo holy fuck teda. Ty seš tak daleko, ty jo. No jsem hrozně, že ty se nějakýma kanálama, že jo.
dostal se tam dobře. Když to já to beru městem a to je hrozná dálka. Když se musíš obět. Já si jdu umýt tu zakrvavenou bundu. Jak říkáš, teďka si fakt dojí k tomu kadeřníkovi. Tak, to je paráda, to je pohoda, když je pohoda, přátelé. No jasně, ty auto tady najednou proti směru před mnou hodili drifta. Jako proč? Jste normální? Tu, čím mi troubějí, jako bych něco provedl. Už se blížím. Jo, určitě, určitě. Už se blížím. Můžeš skákat, nebo? Já nevím, co tam je. Takhle. Pán, to je otázka. To je otázka. A už tě vidím na mapě jako přítele. Super. Kudy, tady? Já jsem zaplatil to. Mechanikovi 150 za den, kurňa, to se mi nelíbí. Jakýhle vyděračství. Skákat? Šmarek, kde ještě seš? Jo, ty to objížíš takhle na trapáka. A no, tak já nevím, co mi tam čeká. Tak já skočím tady, jo? Je to jedno. Jej! Ty krása. To si děláš stranu, ne? Tak já si sobě jdu přes půl města a ty mě pak odpíruješ na první obrov. No vejš. Ale chtěl by to taky, abys měl nějakou motorku, bychom si mohli dát nějaký závod. Motivaci nebo motorku. Motivaci nebo motorku. Já tě vyzvednu, jo, ale. Vyzvedni mě. Hej, pojď. Než je mi udrž záda. Ne, jak bych mohl. Ty krása, no, tak to bude dobrý fail teda. No. Ještě tak... říkám, jo, on zajel tady. Pokud jako ne, já jsem jel nahoru a ne vůbec. Oj, no já jsem tam zajel, ale hnedka jsem zase skočil zpátky. Pozor, svodidla. Dobrý. Pohoda. Wow. Můžeš třeba do hlavy? Škoda. Do hlavy? Do hlavy. Bych tě zajít zastřelil. Nejít sem pan Trubí, prostě dělá. Jo, jasně, ty jsi ho zabil. No tak. Já jsem neviděl, že tam někdo byl. Tak co jdem dělat, Luko? Co jdem dělat? Nějaký závody, nebo co? Koláče. Co? Jdem dělat koláče. Kakáče. Kakáče, to byl uprosený kakáče. Koláče z kakáče? Umři. Ženská hlupá. Zabí, ne? Chlap, já se snažím, ty tady jezdíš jak hasič. Já jedu rovně. Skoro. Hej, ona se jede. Bacha, voda, jo? Cink. Ježím. Jak do nás ještě narazil? Hele, přijdes! Au. Kakáče. On mi řekl červe. Nebo larvo mi řekl spíš. Lukáši, to je dobrá nadávka, larvo. Ty larvo jedna. Ty jedna larvo zpropadená. Jo, helikoptér. Já ji něčím napálím. Larvou. Helikoptéra, ty máš pravdu. Hej, kam letíš? Počkej, já jsem o to začal střílet. Já ji sejmu. No, já se taky sežím, ale ona... Ona někam zalehla. Wow! Nedává to, nedává to. Nějak tam hobluje, koukám. To viděla u nás. Tenhle styl letu. Já ti trefím. Hele, jednou se trefím. Larvo jedna. Hele, a je po ní. A držela se dlouho, holka. Jo no, ale ani jsme neviděli ten výbuch. A jo. Nechte moji larvu bejt. Nechte moji zpřátelenou larvu. Co to má larva? To seš ty, Lukáši. Jsem zahynu, mi to jasný. Au! Au, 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 au! Sejmul mě kabriolet. Au! Sejmul mě... náboj. Rotopet? Náboj mě sejmul. Tak jo, tak jsme tady očividně na... Je, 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 to chci, to chci, to chci, to chci, pozor! Au! To je taková pohoda. Když jste jen žádný hráči. Hele, Luko, já jsem chtěl, aby to, aby...
aby ty si jel s tímhle a já poj- no dobře, tak pojedem oba, no. Hej, moment. Co vyjdeš? Je dobrý, ne? Jo. Ježišmer, ale opatrně, ty. Já jsem chtěl zasednout, ale jak je tady ten písek. Nejde to, no. Jej! Jo, au. Jsem zabil tamhle trakistu jinýho. Jo? Holy shit. Teď jsem zabil gabrioletistu. Svaté hovno. Oni, překážíš mi. Hele, tak se posuň, ty jsi na středu. Wow, ne. Jo, zastavím, hey. Počkej. Hej, pane Zíš, stůjte, já tam mám. Tady jede další. Jaká to bude dobrý. Luka. Ano. Luka. Kde jsi ty, asshole? To je tak hrozně vtipný. My nemáme žádný cíl, to je to taková sranda. Hele, počkej, mám to auto. Au. Mask. Stoj. Luko záhyn. Luko přehyn. Ne. To je jako záhon, ale záhyn. Jo, takhle. Tak já tě vyzvednu, jo? Já vyzvednu. Čekám tady. Jo, ty seš tady kusíček. Tady uprostřed. Dobře. Já jsem tam nabih. To toho rozbourává. A budeš muset zničit ty policajty, jo? Skočíš na mě a pojedem. Já ho zabil, chudák. Dobře. Jedem. Jak jedem, musíš na mě skočit nejdřív. Tak jeď, kámo. Jsem mrtvej. Dobře, já taky. Jo, to jsme to zvládli, panečku. Společně to dokážeme. Společnými silami. Ale, jako by to už bylo. Tohle chci, tohle auto. Na mě došly náboje, sakra. Chtělo by to mašinku tady. Já, to je to samý auto. Ty vole, počkej. Hej, tohle je dobrý auto. Hej, stůj. To bylo dobrý. Mám dobrý. Au, ten domin najel. Jedno dobrý. Já mám taky dobrý, hodně dobrý. Ale tady je ten trak, tady. Počkej. Já ho zastavím a my si na ní vlezem, jo? Okay. Vole. A úplně střílí. A. To je fízl. Brzdi, vole, ne, on nechce brzdit. Já ho zastavím, já si s tím poradím. Normální. Okay, tak ale rychle musíme. Jo, on je mrtvej. Tak kdo ho bude řídit, já nebo ty? Ty. Jo, bezvadný. Ty. Já jdu pálit. Okamžitá ta reakce, tak musíš prčit, ale ona tam nedokáže vlíst tudy. Au! Jau. To je dost nebezpečný. Střílej po těch policajtech, když tamhle banda... Ty krávo, tady vodlí člověk. Jeď už! No snažím se, víš, jak je to pomalý tohle, co ty jsi jel fialovým autem, jo, ty buzi. Tak jo, a opatrně, jo, Luko? Jo. No ty opatrně mě jeď, já tady budu... Já si jdu vzít odstřelovačku. A proč máš tyhle srajdový pistol, nějaký samopálek, kulomečí? Nemám. Nemáš nic, jo, takový, jo? Nemám nic, mám pistoli, odstřelovačku, brokovnici. A poměrou jenom dvě hvězdičky a už mi mizej, Luko, musí se snažit víc. Tři a mizej. Tak snaha, střílej po všem. Zabil policajta, tak. Jak se to vyvažuje, dobrý? Pozor, bude tej. Výborný, Luko. Hlavně nepřepadně tadyhle, jo? Já nekoukám, já kundo. Jako koukám toho lidi, je zajímavý, když jsem člověk. Hele, Polda. Před náma, ty. Jo, já s tím zase beru. Dobrý, tak jsem to potřeboval, přesně. Zemřel. A ty nemáš žádný samopal, kulomet nic, jo? Nemám, odstřelovačka, jak je dobrá. Nemám, vole, odstřelovačka, tak je dobrá. Nějaký SUVčko přijel, chuděra malej. To je hustý. To je hustý. Když koukáš do toho hledí jako za sebe, a najednou se seš podívat dopředu, prostě to otočit přes to hledí, jo, prostě vím, kde seš, ty jo. Dobrý, už koukám dopředu asi. Jo, tady se střílí, tady se pálí. Ty vole, to je nějaký, ty vole, vidíš tohle auto černý? Nevidím, moment. Tadyhle vedle nás, to co nás předjelo. Tak, auto černý, tamhle to, já ho zastřelím.
za zastřel. Z ho rozhejbal trochu. Hele, máš sobě dost jako děr, jak seš na tom? No jo. Au. Dobrý. Jsi to nějako ten polda, co se tam plazí? Jo, vejc. Jak se ti to stalo? Oh, ještě přijel. Karavan. Ty krása. Někdo napálil. Jo, to jsi mrtvej? Jo, něčím docela silným. Aha, tak ty vogo. Tak já tě zkusím vyzvednout, jo? Je, ty jsi na mostě. Já tě zkusím vyzvednout, jo? OK. To přeskočil. Tak šup, ale rychle, je, zaskaku, zaskaku. Zásahovka. Upadla ti kabina. Já, to nevadí, to nepotřebujem. Dobrý. A střílej po ní. Nějakou brokovnici nebo něco určitě musíš mít, ne? Brokovnici mám. No, tak střílej. Jo, oni střílej z toho vrtovníku, proto... Hele. Proto jo. Jako. Pozor, tady to bude trochu obsat, jo? No trochu, když já jsem to malé spadl. Kámo, opadl mě, hej! Always. Čekám. Čekaj. Ale rychle. Jo, jeď. Ty vole. Ale policajt jsem se docela ztratil, jako těm autům. My jsme z kvadra, tyjo, lidí. Pozor, jo? Nevím, kam to vede. Vrtulník jede mezi ty baráky, to nebo... Krámo, ten plot nedrží, vole, možná spadnem. No nic, já do toho helikoptéru z ostrovačku, vlastně, nedá se svítit. Nedáváte mi, hoši... Jenom možnost. Pozor, bude to obsat, jo, zase možná. Bacha, zásahovka! Au. Tady, jak si tak zásah, tak to bylo. Luko přepad, tyvo. Hej, já tě vyzvednu, jo? Jo, dobře, odkeď, tamhle. Já mám teda taky zaražený kolo, ale... Nevadí, lepší než prdy. Určitě. Takovýho drifta. Jeď, mis, ale počkej. Dělej. No, jedu. Do pýta. Ty nemáš jet. Jelej. Vždycky už rychlej, já nechci tam uvelebit, jak by, jeď. Bude to obsat, jo, tak se na to připrav, nevadí. Prosím tě. Nevadí, pej. Já s tím počítám. Jej. Jej. Jo, kanály, jo? Mě praskla guma. No, to je blbý, tak opatrně. Jo. Když stačí kapka. Opatrně. Opatrně. Ještě, že máme čas. Makar, abys nedostal stromem, jo? Počkej, já ty se jenom třeseš. To opak stromem myslíš? Jo. Já jsem, jak jsem vidíš, tak nevím. Já to vyskoučím ještě jednou, kdybys to bude věřil. Ne, to je dobrý. Jo, teď se... Asshole, always. To pojďme si hvězdy, tak mis. Jo, určitě. Tak počkej, já to nalezu. Já si vidím telefonát. Já jsem skoro mrtvej. Tak se zalez, jedem. Maka na stromy. Pozor, trochu to hopste, jo? Možná, to kdyby to mělo kolo. Ale tyjo, na to, že nemám kolo, tyjo, tak jako... To jede docela, střílej po nich, střílej. Tady je moc, já nevím kam je dřív, jestli na helikoptéru. Ty nemáš nikam jezdit, Luka. Jsem mrtvej. No ale byla to teda intenzivní honička, teda. Je to zásovka. No, víš. To krása, FBI, Černý přijeli. FBI. Přijeli černý. Hele, zahrajeme si spolu tenis? Tenis, dobře. Víš, kde je penisový hřiště? Tady, hnedka u mě. Penisový hřiště? Penisový hřiště, jistě. Kamo, tady jde ten pěšák, ten... Hej, co je? Já jsem prostě šel proti ním, jenom jsem proti ním šel. On má prostě tři hvězdy a rozšel mi pálit. No teď jo, smrdíš asi. To jako nemůžu po... Aha, já jsem šel po silnici, jak to zakázal. No takhle. Tohle se vypadalo jako. Ty vole, a ty tě tam dobře rozmašírovali. Ten jeden v tom autě vlastně jel, najel do toho svého kolegy. Tak pojď za mnou. A on naskočil prostě jak koza. Jedu. Je tady zaparkovaný to, ten Jeep jejich. No, hlavně si nic neber, prosím tě. Já tady jenom slušně jdu po té ulici. Já tě vidím, já tě sleduju. Tady jdou policajti po nějakým jiným grázlovi. Kam tady jdeš? Je... Jo, tady. Já jsem se pojel po nějakého pěšáka, který... Au, co děláš? Bílý auto. Jak jsi bílý, jak jsi blbý. Tak. Už lezu. No, výborně. Toto trvalo. No a tím tenisem asi ukončíme tenhle speciál.
Tenis dvakrát. Přátelé, kamar... Je, počkej, tak si to vyzkoušíme nejdřív? Jo, tak Ačko, Dčko, jasně. Jasně. Change kamera, backspin, jo, jasně. Je, počkej, on už podal. No, ale blbě. Sám, jakoby, nebo já jsem jenom kliknul, ono to rovnou. No tak si asi to, no, dobře, tak jedem. Okej. Okay. Jo, tak šup. Okej. Jej! Jej! A trefil jsem mouchu. Dobrý, mám 15. Tak fajn. Podávám nebo podáváš, jo, pořád? Já podám, prostě jenom jako klikneš, mm-hmm. Pak tam je jako nějaká síla, aha. Pak se musíš nějak jako asi trefit. Dobrý, je se trefit. Ty vogos! Hezký! Já si otřel čelo spocení. To námaha. A kamera, jaký jsou tady kamery? Nechci vidět radši. Jo, ze zhora akorát. Já teďka kameru mít nemůžu. Můžeš? Ne. Jo, mi to ukázal, dobrý. Ty já tě dávám, point co? Point. Tě dávám. Dobrý. Se vždycky jako netrefím pak do toho druhého nějak. Hmm? Tak ono ti to ukazuje, kam dopadá. No. No. To já vím, ale... To bylo taky rychlý, já než to oh, je, ale ještě dvě hry hrajem, Lukáši, v pohodě. Jo. Nicméně nezískal si jediný bod, no. Nevadí. Nevadí, tak jo, takže... Můžeš se zúčastnit, já tady budu také pobíhat. No, to je chytrý, Lukáši. Hele, se backspin. O, oh, hustý. A. To minul. Minul, no. Okej, v pohodě. A to je docela sranda. Hm? Na závěr po tý, víš co, prostě, ta obrovská honíčka, jo, a teď jsme si na závěr dali takový klidný tenis. Jej, skoro jsem to dobil. Ale teď to kolečko se mi teďka, i byl jsem si, že to má bílý jenom já na té straně, víš. Já tam měl předtím jenom červený, a teď jsem tam měl i červený, ten dopad. No já prosím tě. Prdlačku. Wow, to bylo dobrý podání, ale netrefil jsem, sakryč. Ale, prohrál. No. Tuhle hru vyhraju. No nevím, čověče, já si ještě věřím. No nevím. La. Jej. La. Jej. No. No. Jo. Je to taký dobrý, ne? Taký pohodový, příče bychom si mohli dát golf ještě. Tak jo. Oh, tak tohle bude totalitní podání. Kapesník. Ah, to se nedal. Jsi hrozně blízko podle mě. Já vím. Ajajaj, hele. Ještě jednou a mám i tu druhou hru. Luko, říkal si, že tuhle hru vyhraješ. Tak tu třetí. Takhle. Já že na to pořád čekám, víš? Dočkej času. Ah. Já jako nevím, jako jestli se dá jako zamířit, kam vystřelit. Nevím. Já vždycky jako kliknu do nějakého směru, ale... Teď se držíme. To jo, no. Se drží. Tak běž. Jo, super. Tak jo, ještě jednu. Jsem to projel zase. Jo, zase. Tak, podáváš. Co si pojď. Ty. Ty. Jak to mám odehrát, jako. Tenis není tvůj sport, co očividně? Ten moc ne. Teď je to žlutý ty kolečka. No vidíš. Podle nebezpečnosti úderu. Asi jo, no. Ty, akorát, že ty jsi v životě nedal jiný než bílej. Ne jo. Ne.
To jsem nestihl doběhnout. Sakra. Já dávám biláky takový. Já mám takový lehký bilák, já bys to... Celý takový light, že jo? Jsem lightka. Tak já dávám různý ty typy odpaly totiž, ty typy odpalů, víš co? Já až tak. Jo, takhle. Aj. Z toho nedoběh. No jo. Lala. Sakryš. Sakryš. Ale víš co, dvě hry už jsem vyhrál stejně, takže je to jedno. Přesně tak. Takže jo. Já bych to chtěl aspoň do jednu odehrát, co? Jako vyhrát? No, vyhrát, no, sorry. Takže se tady v tom matlám. Gros. Oh, ne! Ale poprý, co si dal žlutej, kámo? Já jsem zkoušel i mezerníky a shifty. Jo, jo, jo. Je to tam všechno. Teď to nějak opálil. Šup, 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 šup. Šup, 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 šup. To se tak jako plácu. Tak jo, hele, je to u konce, Lubko, skoro. Musí se víc snažit. Snad jste se bavili, vážení. Přátelé a kamarádi, doufám, že se vám dnešní speciál líbil. Byl takový hodně kontrastní, si myslím. Budeme se samozřejmě těšit příště a teď si jdem dohrát tuhle tu poslední hru. Snad bude samozřejmě pro mě úspěšná. Ale bude epesně dlouhá. Ale ještě je šance, že Luko teďko vyhraje. A... To pěkný. No nevadí, Luko. Já jsem vyhrál, tak aspoň z toho můžeš mít radost.